Thank you. Dobré ráno, dámy a pánové, velice děkuji za pozvání na tuto velice důležitou konferenci. Já osobně se ratifikace a vlastně podpoře ratifikace Istanbulské úmluvy věnuji již delší dobu. A všímám si toho, jak se kolem ní vedou v médiích velice široké diskuze, jak je publikována řada mýtů a dezinformací, zkrátka lží. V nedávné anketě dokonce mýty o Istanbulské úmluvě zvítězily jako největší fake news uplynulého roku. Istanbulskou úmluvou silně podporují organizace pomáhající obětem domácího násilí, tedy z našeho pohledu ti, kteří její přínos dokáží naprosto nejlépe vyhodnotit. Náš právní řád sice domácí násilí a jiné formy násilí na ženách postihuje, nicméně v praxi ani náš systém ochrany není dokonalý. A svědčí o tom nejenom statistiky o přetrvávajícím vysokém počtu obětí, které se pomoci nikdy nedovolají, ale především i individuální případy domácího násilí, které často končí fatálně. Bohužel nedávno, určitě si pamatujete případ z Rychnovska, kdy muž zastřelil svoji manželku uprostřed restaurace. Je to poměrně čerstvá zpráva, bylo to naprosto šokující. Ona nahlásila na policii, že její manžel drží zbraň. Policie to věděla, že jí vyhrožuje. Nikdo neudělal nic, bohužel. Takže to je jeden z příkladů. Neodpustila jsem si to připomenout, protože je to opravdu z lokality, z které pocházím a kde žije moje rodina. O tom, co oběti zažívají a proč se jim pomoci často nedostane, byl také natočen i dokumentární film Z lásky nenávist režiséra Jiřího Stracha a také Štěpána Ruba, který vám všem vřele doporučuji. Jsou tam i statistiky a tento film pojednává nejenom o svědectví o hrůzách domácího násilí, ale také o selhání okolí oběti či právě veřejných institucí. A právě ve zlepšení prevence domácího násilí a zkvalitňování práce veřejných institucí spatřujeme asi největší význam Istanbulské úmluvy. Taktéž se Česká republika její ratifikací přiřadí k zemím, které berou tyto formy násilí vážně a které mají vůli celý systém, nejen legislativu, pomoci obětem domácího násilí zlepšovat. Na většinu mýtů a dezinformací spojených s touto úmluvou existují věcné protiargumenty, ty ovšem nezní tak lákavě jako katastrofické scénáře o kradení dětí, o otázkách k genderu a o hrozbách rozpadem tradiční rodiny. O to důležitější je, aby všichni z nás na trpělivém vyvracení mýtů spojených s Istanbulskou úmluvou pracovali. Ostatně k ratifikaci úmluvy již došlo v řadě evropských zemí, včetně sousedního Rakouska, Německa či katolické Itálie nebo Španělska. A v žádné z těchto zemí se ony katastrofické scénáře nenaplňují. Irsko například ratifikovalo Istanbulskou úmluvu zatím jako poslední země v létě letošního roku a taktéž se jedná o velice silně katolickou zemi. Evropská unie se stále chystá k ratifikaci přistoupit a obrovskou ratifikaci Istanbulské úmluvy ze strany Evropské unie se v současnosti snaží zasadit i nová předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen. Jak jsem již naznačila, u nás se bohužel úmluva stala předmětem snahy možná i odklonit nás z prozápadního a hlavně lidskoprávně orientovaného směřování. Smutnou roli v tom hrají i někteří čelní představitelé katolické církve, byť v rámci ní také existují velice silné proudy, které podporují samotnou ratifikaci. Ráda bych tedy apelovala nejenom na celou vládu, ale i na parlament, aby těmto proudům usilujících o odmítnutí ratifikace Istanbulské úmluvy odolali a aby ratifikaci nadále podporovali, protože úmluva má nejen symbolický a mezinárodní význam, ale především hluboce lidský význam a také celou řadu praktických přínosů pro všechny oběti domácího násilí, a to pro obě pohlaví. Děkuji moc za pozornost.